Čau, já tě vítám u dalšího videa. Dneska se podíváme tady na toho krosového pionýra, co se s ním stalo na závodech. Jel jsem Fichtelka v Okřesanči, kde jsem teda bohužel nedojel, takže se podíváme, co se s ním všechno stalo a proč jsem nedojel. Jinak máme už přes 100 odběratelů, takže díky moc, nečekal jsem to. Takže aby jsme přešli k tomu, co se s tím všechno stalo. Tak když jsem na tom jel, tak v kopci mi to začalo nějak vynechávat, cukat, ztrácelo to výkon. To jsem už zjistil, že v zapalování je prostě kapičku uklepaný drátek, takže to prostě přestalo vodit. Takže to se bude muset opravit. A jinak další problém byl ten, že mi tady doslova se urval celý krk řízení. Když jsem byl na skoku, tak to prasklo, nedalo se to ani řídit, je z toho takovej chopper, takže jsem se málem vysekal a mezi tím mi spadnul i řetěz, protože rozeta už není teda úplně fakt jako v topu, ta se bude dávat nová. Ta je na tom hodně špatně. A ten krk řízení teda vypadá takhle, no. Tady se to vlastně celý seštosovalo. Takže se bude dávat úplně nový rám celý. Bude se to celý převážet, tady se naváže nějaký plocháč, aby to pořádně drželo. Ještě to ukážu z druhé strany. No, tady můžeme vidět, jak je to celý urvaný. Tady se to celý naštosovalo. Kdyby to někdo měl natočený, tak mi je klidně napište, byl bych rád za video. Docela jsem tam se sebou házel, protože se nedá vůbec zatáčet. Je z toho chopper, takže se s tím nedá vůbec zatáčet, no. A rám se teda bude celý přidělávat, mám už novej. Bude se celý pořádně ovářet a tady ten buď to prostě ho někde nechám na půdě, anebo ho budu prodávat za nějakou rozumnou cenu, kdyby ho někdo chtěl. Třeba co si dělá speciály, tak že to tady potom že ho uřezávají a dávají tady úplně jiný krk řízení, tak by se to někomu mohlo ještě hodit. Tím, jak to vlastně tady dostalo tu rámu, tak se tady urval celý ten vypínáč, takže ten se taky musí dát novej. No, bude na tom dost práce, budeme to prostě celý sázet na jiný rám, takže se máte na co asi těšit, nějaký videa z toho budou, nebo fotky na Instagramu. A za rok to zkusíme zase. Takhle jsem byl vlastně třetí, jel jsem rozjížďku, pak jsem jel první závod, kde se mi to tak ve 3/4 závodu tady to stalo. Tady to jsem nějak dojel a na druhý závod už jsem ani nenastoupil. Za rok se třeba uvidíme, až to budu mít v skupě. Takže odebírej, lajkuj, komentuj, sdílej. Budu moc rád za podporu a čau.